Našel jsem tenhle pěkný a velký květináč. Jediným problémem je, že ta rostlina je mrtvá. A proto jedu autem do obchodu pro kudily. Poznáš jaký? Potřebuju nákupný vozík. Tady venku už je hodně květin, ale ty jsou moc malí. Nákupný vozík a já už jsme přátelé a jedeme na procházku po Hornbachu. Hledáme oddělení zahrady. Jedeme rovně a odpočíme vlevo a zase rovně. Nakonec jsme přišli. Ale co to je vlevo? Jedna velká palma? Ta palma se mi moc líbí. Po nedlouhém rozhovoru ji dám na nákupný vozík a odjedeme. Ale potřebujeme ještě hlínu. Tahle hlína je nejlevnější, ale kvalita je nejspíš hrozná. Chci nakoupit něco lepšího. Tahle vypadá dobře. Tu vezmu pro palmu juka. Juka s tím souhlasí. Mezitím, co jsem přinesl hlínu, můj nákup se zvětšil. Patrně potřebuju dveře? Mám všechno, co potřebuju. Jdu s palmou, s hlínou a s dveře k východu. Na kase zaplatíme a dostaneme účet. Moje přítelkyně mi pomáhá s transportem. Jsem spokojený. A jo, ještě musím dát všechno do auta. Snad se všechno vejde. Jsem překvapený, že se všechno vešlo. Několik lístů nechtělo jet. Lepší to nebude. Jízda bylo náročná, takže zalil palmu, dostane nejlepší místo v chodbě. Ta palma je tak vysoká jako já a teď bydlí s námi.